Máme. Oni mají ohromnou moc, vláda má ohromnou moc a neumí s ní zacházet. Oni si neuvědomují, co svými kroky mohou docílit. Jak šílené následky to může mít. Prosadili prohibici, teď nevědí, jak z ní ven. Prosadili zvýšení daní, nepřineslo jim to kýžený výsledek, bojí se to přiznat, nevědí, jak z toho ven. Současným 200 poslanců koalice proti svobodě. Děkuji. Nesmí toho ani být, ukazovat, nesmí být viděn na veřejnosti. Takže tady asi ta logika asi nepochodíme. Já nejsem způsobovat. Jasně, jasně. Je v tom neznámý obsah. Ano. Můžete počítat na kontrolu dostatečné procento alkoholu v našich návrhůch, a pak si můžeme všichni společně přijít na našem svobodném baru. Pardon. Jistě byste přišel požadavek na jedno přečtení prohlášení svobodných, to, co jsem četl na začátku, já vám ho velice, velice rád. Jedná se o prohlášení republikového předsednictva na Salesi. Svobodní ostře odmítají prohibici vyhlášenou ministrem zdravotnictví Leošem Hegerem. Dáme to na pravou Praži, dobrá, můžu se napít? Svobodní rychlý strát na životě působí na Petra Alkohola podvodný vlastník alkoholu. Toto neštěstí převodil svým občanům český stát svou nesmyslnou daňovou a regulační politikou a vlastní přitom s podstatou neproveditelnou kontrolou. Asi ne, oni ještě si vzali nějakou tamhle, dáme jde jich tam šest teďka. Nedávných otrav metanolem je vysoká daň. Prodej nezdaněného alkoholu přináší ve srovnání s tržní cenou zdaněného alkoholu vysokou marži. Je známo, že alkohol stejně jako ostatní výrobky označovat pomocí vlastních ochranných prvků. Za čtvrté, zrušit prohibici. Tohle je moje hlavní, to je moje hlavní, já si musím pít, jako, protože to je potřeba zdravotní. Ano. A proč? Souhodu, že se v současné době není zahrávat ty poprvé, a z jakého právního důvodu? Z toho, že vám to teď přikazuju. Přikazujete mi to. Dobře, jenom můžete se otočit, abych viděl vaše číslo. Prosím. 3-2-1-3-9. Děkuji. Nebyla, já jsem ji přinesl, vy jste mi ji vzali z ruky přece. Tady nebyla nahoře nikdy. Nebyla. Já jsem ji nikde nevystavoval. Já jim tam přece přinesem ji. Já mám řízení, prosím pěkně. Já ho na to taky nemám. Tady spáte.